Milované děti Boží, milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Děkuji za to, že jste mě znovu pozvali se s vámi sdílet a velice jsem toužil se s vámi sdílet o to, co jsem prožil a co jsem si dneska připravil. S trochou nadsázky můžu říct, že tohleto kázání vznikalo 30 let a chtěl bych je věnovat všem, kteří mají zraněné srdce. My lidé si klademe otázky. Některé z nich jsou takové jednoduché, kolik je hodin, co budeme mít k večeři, co mám nakoupit. Další jsou vážnější, kde budeme bydlet, kde budeme pracovat, kde budeme studovat. No a některé jsou úplně nejvážnější a ty nejvážnější, to jsou takzvané základní otázky lidského bytí. A věřím tomu, že čas od času si je položí každý člověk bez ohledu na to, jestli je anebo není věřící. Patří mezi ně tyto 4 otázky. Kdo jsem? Odkud přicházím? Kam směřuji? A jaký smysl či poslání má můj život? A podle toho, jak si na tyto otázky odpovíme, podle toho se náš život bude odvíjet. A já bych se chtěl dneska zabývat především tou první otázkou, kdo jsem. Ona je taková zvláštní, taková dynamická, ona prostupuje všemi ostatními, a tak bych ji nejprve rád zasadil do určitého časového rámce. A tak začnu otázkou, odkud přicházím. Odkud přicházíme. Když si společně se mnou otevřete Bibli v 1. kapitole, Genesis, tak tam ve 27. verši je odpověď na tuto otázku. Je tam napsáno, Genesis 1.27. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem Božím. Jako muže a ženu je stvořil. My všichni jsme potomci Adama a Evy, které vytvořil milující Bůh a které po pádu do hříchu, kdy Adam s Evou uvěřili satanovým lžím ohledně božího charakteru, Bůh neopustil. A tak máme vznešený původ, který je takovým základním kamenem naší hodnoty, naší skutečné a pravé identity, kterou máme v božích očích. Ve škole nás sice učili, že jsme z opic, že jsme produkt náhody, ale není tomu tak. Máme vznešený původ, vyšli jsme z ruky Stvořitele. A to je dáno. Buď tomu věříme, anebo ne. Pojďme k druhé otázce. Kam směřuji? To už je dáno našimi rozhodnutími. Víme na základě písma, že člověk bez Boha, tak jak je odsouzen k věčné smrti. Ale člověk s Bohem získává dar věčného života. Pokud Bůh není, pokud není vzkříšení, tak pak můžeme společně s Pavlem prohlásit, jezme a pijme, neboť zítra zemřeme. 1. Korinským 15.32. Ale my z písma víme, že existuje milující Bůh a že poslal na tento svět Ježíše, který se stal člověkem, aby nám ukázal živě boží lásku, aby uzdravoval lidská srdce i lidská těla, aby prošel nesmírným utrpením a zemřel
za hříchy každého z nás, aby mohly být odpuštěny a aby každý z nás mohl od nich být očištěn. Aby důvěra, která byla narušena satanovou lží a hříchem, byla opět obnovena a aby každý z nás se mohl vrátit do důvěrného společenství s Bohem. Jan 3,16 říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Tohle si volíme. Pocházíme z Boží ruky, jsme potomci Adama a Evy a Bůh nám připravil krásný život a krásné místo. Pojďme tedy k třetí otázce, tu, kterou jsem uvedl na začátku, tu otázku, kdo jsem, která nám prostupuje všemi ostatními. Pamatuji si, že už před několika lety jsme s Inri Road měli takové setkání a byli tam mladí lidé a víte to, začíná se většinou tím kolečkem, tím představováním. A byla tam jedna dívka a když na ní přišla řada, tak řekla, já jsou Nina, já jsou z Brna. A hned jsme všichni věděli, s kým máme tu čest. A pak bylo další kolečko a tam jsme se ptali mladých lidí, jestli mají v životě nějaký idol, nějaký vzor, ke kterému zlížejí. No a když došla řada na Ninu, tak už jsme očekávali, že to bude něco speciálního a také bylo. Nina řekla, já nemám žádný idol. Já nechci být jako někdo. Já jsem já. Já jsem originál. Nina v odpovědi na otázku, kdo je, měla poměrně jasno. My s tou otázkou někdy zápasíme. Z určitého úhlu pohledu jsme všichni Boží děti. Ztracené, zraněné, hříchem a démony trýzněné Boží děti a podle skutku někdy děti ďáblovi. My všichni jsme jimi byli, ale Bůh nás přivedl k sobě. V okamžiku, když jsme mu uvěřili, stal se zázrak, prožili jsme znovuzrození, bez něhož nelze spatřit Boží království a stali jsme se Božími dětmi v tom pravém slova smyslu. Jak o tom svědčí písmo, které už tady zaznělo, a já odcituji jenom Jana 1. kapitolu 12. a 13. verš. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se Božími dětmi. Ti se nenarodili jen jako se rodí lidé, jako děti pozemských otců, nýbrž narodili se z Boha. Milé sestry, milí bratři, vážení přítomní, tohle je naše pravá identita. Jsme Boží milované děti. Pavel v 2. Korinským 5.17 reflektuje tuto skutečnost slovy: kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré pominulo, hle, je tu nové. A Ellen Whiteová v Touze věku dle originálního stránkování na straně 483, 3. odstavec, řekne: Ježíš nás miluje. Miluje nás jako své děti. Nic většího, nic lepšího nám nebe nemůže nabídnout. A proto věř. Jsme Boží milované děti. A tady bychom mohli říct amen. A dnešní kázání by bylo nejkratší, co jsem kdy měl. Ale je tady ale. Pro některé z nás to není anebo nebylo tak jednoduché. Traumata dětství a života se nám tak vepsala pod kůži, že jsme uvěřili
satanovým lžím o naší skutečné identitě. Rozdělím se dnes s vámi i o svůj osobní příběh. Když jsem během své základní vojenské služby otevřel tuto knihu a začal ji číst, uvěřil jsem. Prožil jsem znovuzrození, přestal jsem pít, přestal jsem lhát, přestal jsem krást, přiznal jsem se k ne úplně hezkým věcem a nastala obrovská změna mého života. Všechno bylo krásné, čisté, nové a já jsem měl velkou radost. A pak asi po roce jsem začal navštěvovat církev adventistů 7. dne ve Frýdku Místku. A tam byl jeden bratr, který se jmenoval bratr Juřica. Někteří ho možná si ještě na něho vzpomenou. A on měl takový zvyk, že když měl kroužek sobotní školy, tak vždycky položil otázku a ukázal prstem na toho nešťastníka, který měl odpovědět. Bez ohledu na to, jestli odpověď znal nebo neznal. A tak se stalo, že se zeptal, máš rád Boha? A ukázal na mě. Byl jsem nový věřící a tak jsem nevěděl úplně, co odpovědět a čestně jsem řekl, já nevím, proč by ho měl mít rád? Bratr Juřica se na mě podíval nevěřícně a řekl, vždyť je to tvůj otec. A já jsem pokrčil rameny a nastalo poněkud trapné ticho, které bratr Juřica přerušil další otázkou a ukázal prstem na dalšího bratra. Máš rád Boha? Vždyť je to tvůj otec. Slovo otec mělo v jeho slovníku a v mém slovníku zcela jiný význam. Pocházím z 5. generace alkoholiků a můj otec byl alkoholik. Byl to násilník, několikrát chtěl zabít moji maminku, dokonce jako velmi malý, možná 3letý kluk, jsem toho byl i svědkem. To, čím se na mě tatínek, kterému jsem všechno odpustil, se kterým jsem se potom smířil, na kterého vzpomínám v dobrém, čím se na mě podepsal, bylo opakované, drsné odmítnutí, které poškodilo mé nitro. Probíhalo to asi tak, že když v neděli byly pořady pro děti v televizi a tatínek nebyl doma, tak já a můj mladší bratr jsme se mohli dívat na pořady a byl tam jeden seriál, který se jmenoval 4 Stanku a pes. Asi vám to nic neřekne, možná těm starším ano. A hrdinou toho seriálu z válečného prostředí byl německý ovčák, který se jmenoval Šarik. A všechny děti toho Šarika prostě milovali. A kdybyste se jich v té době zeptali, jakého psa chcou mít, tak by řekli, že chcou německého ovčáka. Když jsme byli doma s bratrem sami, tak jsme se dívali spolu. Když byl doma tatínek, mohl se dívat jen můj bratr. Můj otec mě z obývacího pokoje vyhnal. A tak jsem se utekl do kuchyně, zalezl jsem pod stůl a tam jsem plakal. Moje maminka mě utěšovala a pozbuzovala k tomu, abych šel zpět, abych zkusil ještě tatínka poprosit. A tak jsem vzal veškerou svou dětskou odvahu a šel jsem zpátky, zaťukal na dveře obývacího pokoje, vešel dovnitř a ozvalo se. Co chceš? Už jsem ti řekl, že tu nemáš co dělat. Vypadni! Nechci tě tu vidět. A tak jsem se zase utekl pod stůl do kuchyně a zase jsem plakal. Naštěstí pro mě i pro mého bratra se naši rodiče rozvedli, když mi bylo asi 3,5 roku. Maminka byla úžasná žena, především nám prokazovala takovou tu praktickou lásku. Neměli jsme moc peněz a tatínek pobral všechno, co bylo, takže jsme několik let měli v obývacím pokoji jenom parkety a žárovku a my jsme se tím chlubili, protože to byla naše tělocvična. A řekněte, kdo má doma tělocvičnu, že jo?
Maminka někdy se rozhodovala, jestli koupí jedno máslo za 10 korun nebo 10 vajec za 10 korun, bylo to pro ní těžké, měla 2 práce. A to, co nám nebyla schopna poskytnout, byla určitá forma té emocionální lásky. S bratrem si nepamatujeme, že by nás někdy objala, že by nás někdy políbila na dobrou noc, že by se někdy zajímala o to, co v své klučičí duši prožíváme. Já jí to nemám za zlé a je to úžasná žena. Chci tím jenom říct, že moje identita, moje hodnota, ta odpověď na otázku, kdo jsem, byla formována odmítnutím otce a určitým emocionálním chladem nebo tím, že jsem nezažil tu skutečnou lásku matky. A tak v mé dětské mysli se usídlila takováto myšlenka, že pokud budu dobrý, tak mě druzí budou mít rádi. Moje hodnota byla postavena na mém výkonu a na srovnávání se s druhými. A protože jsem byl talentovaný a ve škole mi to šlo, a taky ve sportu, tak se mi to celkem dařilo. Ve škole na chodbách visely mé diplomy a tam, kde byly rekordy školy ve sportu, tak tam bylo mé jméno. A mi to dělalo strašně dobře, na tom jsem stavěl svoji hodnotu. Teprve později jsem pochopil, že mě Satan traumatizoval v dětství, že narušil moji identitu, můj emoční vývoj, aby mě celý život mohl ovládat a trápit. Možná někteří z vás máte podobnou zkušenost. Navenek působíte sebejistě, ale uvnitř je chvějící se duše dítěte. Svoji hodnotu, svoji identitu odvozujete od toho, jak vypadáte, kolik toho víte, kolik toho vyděláte, co o vás řeknou druzí lidé. Krása, svaly, peníze, postavení, IQ, moc, věhlas, to jsou takové berličky toho našeho nízkého a Satanem traumatizovaného vědomí vlastní hodnoty. Svědčí o tom, že jsme uvěřili té nehorázné satanově lži, že nemáme hodnotu, že nejsme nic, že si lásku Boží musíme zasloužit. A tato lež významně zasahuje do kvality našeho života s Bohem i lidmi. Skrze lži Satan ovládá lidi a je vždy připraven okrást nás o naši skutečnou hodnotu, aby mohl mrzačit a ovládat náš život. Uvedu teď takové 3 velké a velmi časté satanovy lži, které se týkají naší identity a jaké to má pro život člověka důsledky, když jim uvěří. Ta první lež říká, že jsem to, co dělám. Jsem to, co dělám. Identita takového člověka je založena na výkonu, na produktivitě. Čím víc práce zvládnu, čím více se mi daří, čím dál to dotáhnu, čím více v posilovně uzvednu, čím více toho uběhnu, tím větší hodnotu mám. Důsledek přijetí této lži? Stále musím makat, zvedat, běhat, abych tu svoji těžce vydřenou hodnotu nestratil. Prožívám neustálý tlak na výkon, strach z neúspěchu a také pocit méněcennosti, když se mi tolik nedaří. A pravděpodobně neprožívám ten stálý boží pokoj. Problémy přijdou do mého života v okamžiku, kdy onemocním, nebo ztratím práci, nebo zestárnu a odejdu do důchodu. Ta lež, satanová lež nám vlastně říká, že když ztrácím produktivitu,
tak ztrácím svoji hodnotu. Pokud by to byla pravda, pak by malé děti neměly téměř žádnou hodnotu, protože ještě nemůžou pracovat. Stejně jako seniori, kteří už nemohou tolik pracovat. Ale je to satanova lež. Druhá častá lež. Jsem to, co mám. Jsem to, co mám. Identita takového člověka je založena na tom, co vlastní. Může to být majetek, postavení, peníze, krásné ženy, krásní muži, silná auta, úspěch, vzlet, IQ a další věci. Ta logika této lži vlastně říká, pokud mám něco, tak jsem něco. Pokud nemám nic, jsem nic. A ruku na srdce, někteří lidé vám to dají hezky najevo, že jste socka. Že zrovna nevoníte a že tu nemáte co dělat. Ale ne tak Pán Ježíš, protože v jeho očích byla každá duše, a nejenom, že byla, ale stále je vzácná. Důsledkem přijetí této satanovy lži je život, který je zaměřen na zisk, na získávání. V extrémních formách zde vidíme hrabivost. Symptomy, které víru v tuto lež provázejí, je pýcha, nadřazenost, závist, ale také nejistota a strach, že přijdu o to, co jsem v životě nashromáždil. Ta lež vlastně říká, když ztratím to, co mám, tak ztratím to, co jsem. Ztratím svoji hodnotu. Blízko k této lži měli Židé v době Pána Ježíše Krista. Bohatství považovali za známku božího požehnání a bohatým lidem projevovali úctu a čest. Chudobu považovali za známku božího prokletí a chudými lidmi pohrdali. Asi nemusím zdůrazňovat, že tento pohled na Pána Boha a na člověka je hodně pokřivený. Tak a teď se dostaneme k třetí lži, takové hodně rozšířené, o které už tady byla trošku řeč v tom dětském příběhu. Ta lež říká, jsem to, co si o mě myslí druzí lidé. Identita takového člověka je založena na názorech druhých. Co o mě řeknou druzí lidé? Říkám tomu identita JPP. Víte, co je JPP? Jedna paní povídala. Představte si, že jste v obchodě a zcela nechtě ťuknete třeba do nějaké paní, lehce. A ona se prudce otočí a začne volat. Vy jste ale idiot! A kolem jsou lidi. Řekněte mi, rozčílí vás to? Někoho ne a někoho možná ano. A když bychom šli dál, proč to někoho teda rozčílí? Tak je to proto, že tomu věří. Člověk, který má postavenou svou identitu na tom, co o něm řeknou druzí lidé, žije pro uznání druhých. Bojí se kritiky a odmítnutí, přestává být sám sebou a ztrácí svobodu. Velké zlo v našich životech působí nálepky, o kterých tady už byla dneska řeč. Čili určité tradované názory, než kvůli pomluvy. Už malé děti dostávají, tak říkajíc, sodu. Seš divnej, seš tlustá, jsi hubený, ty seš ale debil. Ve škole, doma, všude.
A pokud dítě anebo člověk se s tou nálepkou identifikuje, pokud jí ve svém nitru uvěří, tak začne podle ní žít a nikdy nerozvine svůj potenciál. Lží satana se snaží formovat naši skutečnou identitu. Ale my na základě písma a víry jsme milované děti Boží. Tak jsme skončili tuto vsuvku o satanových lžích a já bych chtěl pokračovat v příběhu. Krátce potom, co jsem uvěřil, jsme měli ve Frýdku místku evangelizaci. A byla tam taková talk show pro mladé lidi a byli tam mladí kluci a holky, které Pán Bůh vysvobodil ze závislostí na alkoholu nebo na drogách. A byl tam jeden kluk a sdílel svůj příběh a pak řekl něco, co mě hluboce zasáhlo. On říkal, no, když to se mnou hází na všechny strany, tam a nevím, či jsem, tak Bůh je mým pevným bodem ve vesmíru. A já jsem tam tenkrát tak seděl a říkal jsem si, fakt jo? No pro mě je Bůh zdrojem totálního zmatku. Ve Frýdku místku je v modlitebě nápis. Je tam napsáno, Bůh je láska, jde zhora dolů. Jsou to 3 slova, 10 písmen. A 15 let jsem tam chodil. 15 let jsem vždycky hleděl na ten nápis. A 15 let jsem přemýšlel, o čem to je. Bůh je nahoře a svou láskou se dotýká země. Intelektuálně jsem to chápal, ale mé srdce jakoby nemělo ty správné receptory, aby mohlo tu Boží lásku přijmout. A tak jsem často ve svém srdci volal, mějte mě rádi, Bože, dej mi poznat svou lásku. Jaký má život smysl, když tvou lásku nedokážu prožít? Nebylo by lepší, kdybych už tady nebyl? Samozřejmě, že Bůh se snažil a tu a tam jsem prožil něco z té jeho lásky, ale nebylo to trvalé vědomí. Teprve až když jsem si bral Aničku a v sobotu odpoledne jsme si nacvičovali ten slavnostní svatební pochod a já ji vedl vedle sebe a mé oči spočinuly na tom nápisu Bůh je láska, tak se mě Bůh nějakým zvláštním způsobem dotknul a já se rozplakal. A moje žena pak řekla, ty budeš zítra bulet, tady máš kapesník. A nakonec to byla ona, která plakala a já jsem mi jako správný manžel mohl ten kapesník poskytnout. Zlom v mém životě, v mém vnímání Pána Boha přišel teprve, když jsem pochopil, že Bůh je bezpodmínečná láska. Že si tu jeho lásku nemůžu ani zasloužit, že ji nemohu nijak získat, což také znamená, že ji ani nemůžu ztratit. Že je to prostě skutečnost. Je to tak, jak se píše na začátku Velkého sporu. Bůh je láska. Vždy tomu tak bylo a vždy tomu tak bude. A když jsem tomu uvěřil, skutečně uvnitř své bytosti, tak i pro mě se Bůh stal tím pevným bodem ve vesmíru v dobách dobrých i zlých. A dnes říkám, že kdybych měl tu moc a mohl v Biblii změnit jedno slovo, takže bych do 1. listu Janova, tam, kde je napsáno, že Bůh je láska, přidal slovo bezpodmínečná. Bezpodmínečná láska. Do svého deníku jsem si napsal, fascinuje mě Boží dobrota. Stále nám lidem prokazuje dobro. My hřešíme, přestupujeme jeho zákon lásky, děláme si, co chceme a on se nám za to odvděčuje dobrem. Stále nám dává život, naplňuje naše potřeby, žehná, snaží se promlouvat. Nechápu proč. Proč Ježíš zemřel za naše hříchy?
Proč za zlé odplácí dobrým? Proč nás nezavrhne, neodsoudí, nepotrestá? Proč odpouští? Odpovědí je mi jeho láska a vševědoucnost. Bůh ví, v jak bezvýchodné situaci se nacházíme. Ví, jak jsme bezmocní. Ví, že se sami nepolepšíme. Ví, že jsme jeho hříchem nemocné děti, které přišel zachránit. Pokud se k nám Bůh tak hezky chová, musí mít o nás eminentní zájem, toužit po nás, po vztahu s námi, milovat. Odpouští a uzdravuje srdce, počítá s námi. To přece může jen někdo, kdo nás opravdově miluje. A ten, jehož jsme děti. Jsme Boží děti, které přišel zachránit. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se Božími dětmi. Ty se nenarodili jen jako se rodí děti pozemských otců, nýbrž narodili se z Boha. Pán Bůh mi neustále ukazoval, že jsem jeho milované dítě a on je můj otec. A když jsem tomu uvěřil, přišel pokoj, přišla radost, přišla jistota a přišla vděčnost. Už nevolám, mějte mě rádi. Už nevolám, proč je v církvi tak málo lásky. Už nechci sebevraždu, už nemusím dělat na lidi dojem. Už mi nezáleží na tom, co říkají. Jsem Boží dítě. Boží milované dítě a Bůh je můj otec. Milé sestry a milí bratři, naše hodnota, naše identita není dána naším výkonem, ani naším majetkem, ani tím, co o nás řeknou druzí lidé. Dokonce ani tím, co si o sobě myslíme my sami. Je dána tím, kým pro Boha jsme, Božími dětmi, za které zemřel Ježíš. Moje babička, která se jmenovala Boženka, byla zatím jediná z rodiny, která uvěřila Bohu. Už není mezi námi, ale ona uvěřila tak, že začala číst Touhu věků o Ježíšovi. A každý den přečetla 2 stránku v té knize. A takhle přečetla celou knihu a oddala se Ježíšovi. Podle toho, když čteme doma třeba Touhu věků s mojí manželkou a jsme hodně unavení, tak říkáme, že jdeme číst babiččinou metodou. 2 stránky za večer. No a moje babička měla slabé srdce a ke konci svého života poměrně hodně pobývala v nemocnici. A jednou tam tenkrát přivezli mého povedeného tatínka a on tam dělal velké čoromoro. A tak se stalo, že za mojí babičkou přišla rozechvělá sestřička a říkala: paní Kreuzigerová, ten pan Kreuziger na tom 2. poschodí, to je nějaký váš příbuzný? Moje babička na ní s láskou pohlédla a řekla: ano, to je můj syn. Nezdárný, ale můj. Milé sestry a milí bratři, my všichni jsme byli nezdárnými syny a dcerami Božími. Ale Bůh, náš nebeský Otec, se nás nevzdal. Říká: ty jsi můj milovaný syn. Ty jsi má milovaná dcera. Uzdravím tvé zraněné srdce. Nic lepšího, nic většího pro tebe nemám. A tak tomu věř. Víte, já vím, že v budoucnu na každého z nás přijdou pokušení, že Satan bude útočit
na naši identitu, aby jsme se cítili špatně, aby jsme věřili jeho lžím, abychom hledali úlevu v různých nezdravých věcech, abychom dělali to, co chce on. Možná nás zradí naši blízcí, možná nám dají nálepku a Satan nás bude trápit. Ale prosím, nikdy nezapomeňme, kým pro Boha jsme. Jsme jeho milovanými dětmi. Víte, když jsem připravoval tohle kázání, tak jsem si říkal, že kdybych měl tu moc, tak bych tu pravdu vepsal do každého lidského srdce. Ale nemám. Bůh však skrze Ducha Svatého přesně tohle dělá. A pomůže nám všem, které trápí Satan a které v průběhu života poškodil. Víte, v Božím království nejsou žádní outsidři, lůzrové nebo pohrdaní. Jsou tam jen Boží synové a Boží dcery. Milovaní, dnes jsme se zamýšleli nad základními otázkami našeho života. Víme, že jsme potomci Adama a Evy, Boží milované děti. Naším skutečným domovem je nebe a naším posláním mise. Ale o tom asi až někdy příště. Přeji vám krásný den, Boží milované děti. Amen.